Tak, ahoj všichni, já vás vítám u dalšího Instagramového streamu. Dnešním mým hostem je autor českých detektivek Pavel Kohout. My jsme před chvílí zkoušeli připojení, jestli to všechno bude fungovat tak, jak na první dobrou. Takže autorovi pozvánka je odeslaná a senzace. Práce. Jsme tam. Ahoj všem. Ahoj. Já tě moc vítám. Jsem ráda, že jsi mým dnešním hostem. Vítám teda Pavla Kohouta, což jsem říkala už na začátku, a mám tu primárně jeho novinku, která vyšla letos, že jo? Správně, což je knížka Tajemství. Mám tady i tu záležku, kterou jsem ke knížce dostala, protože si myslím, že jsou na ní důležité věci, ke kterým bych se dneska chtěla dostat. A dneska si teda budeme povídat o Pavlově tvorbě, o jeho nakladatelství, projektech, časopisu, dalších aktivitách, psaní obecně. A bude to teda hlavně o detektivkách. Doufám, že vás to všechno nebude bavit, ať už se díváte teď nebo odkudkoliv ze záznamu. Malá ještě jenom poznámka na začátek. Kdo nás sledujete na YouTube, tak dole máte všechny patřiční odkazy. Tady se pokusím vám to všechno nazdílet taky, abyste se mohli na všechno podívat. Tak, já jsem říkala, že toho děláš strašně moc. Píšeš, je tam to nakladatelství, magazín, projekty, triliarda věcí, a myslím si, že by bylo vlastně na začátek fajn si to nějak ucelit z tvýho pohledu, co je pro tebe třeba to důležitý, co tě na tom baví, jak to všechno nějak vznikalo, jak to kloubíš vlastně, protože mi přijde, že je toho opravdu spousta, jsou to věci, které z mýho pohledu musí zabrat strašně moc času a energie, a chtěla bych ti zkrátka dát trošku prostor, abys řekl, jak to je. Cítíš ty ze své strany, ze svého pohledu? Jo, děkuju za prostor. Je toho možná na první pohled moc, ale ono se to tak jako časově ví, něco je v ústraní a něčemu se věnuju víc. Možná teda já to vezmu časově, takový rychlý průlep, pak se když tak to můžu postupně vracet. První moje počátky psaní jsou na střední škole, vlastně slovky, a já jsem ti trošku doháněl známky z češtiny, to jsem úplně čeština nebyla úplně nejoblíbenější jazyk, tak já jsem, my jsme trošku měli tak, že vždycky jako zadala nějaký téma slovky a pak jako by nechala nějaký vyzkoušet, že to přečetli, takže tam já jsem začal psát, protože to mělo poměrně úspěch a bylo to poměrně asi nejdůležitější cesta, jak si zlepšit známku. Takže tam jsem měl povídky poměrně často, ať to bylo jakýkoliv téma, ať to bylo od frietonu, vyprávění, cokoliv, tak já jsem sklouzl do nějaký jako humoru. Takže já jsem začal na humorných povídkách, které mě pak docela i bavily, a několik jich vyšlo, tenkrát bylo časopis Trnky Brnky, tak jich tam pár jako vyšlo a to mě to bavilo vždycky nakoplo a psal jsem dál. Pak na výšce jsem měl takový docela dům a vlastně se jiný věc, spíš nějaký focení a podobně. Pak mě chytly nástupy knih. Mě to strašně chytlo jako čtenáře, které jsem mohl číst vlastně kdykoliv, kdekoliv, čekání na doktora a podobně. Začal jsem se o to zajímat i technicky a zjistil jsem, že vlastně vytvořit si knížku není zase tak složitý. A vrátil jsem se k tomu tím svým povídkám a vydal jsem si to. Takový soubor povídek a zjistil jsem, že to vlastně dokážu jako poměrně na tu distribuci dostat. Měl jsem zajistit vlastně ISBN a podobný. Takže jsem si vlastně tím byl počátek tý nakladatelství mojí živnosti. Já jsem si jako to dal další díla, co jsem dělal, nějaký texty o fotografování a podobný. A když už jsem věděl, že teda mám prošlapanou cestičku, že už to umím a že už vím, jak to jakoby dostat do světa, tak jsem to začal nabízet dalším lidem. No a tam vzniklo nakladatelství, tenkrát knihy.cz. A zase od nakladatelství jsem se dostal ke psaní, protože když jsem tomu věnoval tolik času, a vlastně poměrně to mělo i docela dobrý ohlas,
byl zájem třeba i u recenzentí, že si psali do knížky, tak mi pak přišlo zase líto, že nemám vlastně nějaký ucelený text. Takže jsem se pustil zase zpátky ke psaní a tím začala vlastně moje první detektivka. To jsem si teda napsal text tím, že jsem myslel, že si to vydám čistě jenom elektronicky a možná pár známým, že si to nechám vytisknout. No a když jsem to měl napsaný, tak mi zase přišlo líto, nebo tak spíš takový ten zájem, jestli by někoho zaujalo natolik, aby do toho dal vlastní peníze. Takže jsem to nakonec nějakým nakladatelem poslal, abych zjistil nějakou reakci. A tehdy měla, na to asi má možná pravidelně, nakladatelství MOBA, měla každou soutěž, hledali nový tvůrce, takže byla detektivní a historický žánr, tak měli soutěž. No a s tím, že první při ocenění jim nabídli vydání knížky. Tam jsem tenkrát teda, to první dílo moje bylo Nesbor, detektivka, a oni proto projevili zájem, umístilo se to, já myslím, teď na druhém místě, myslím, tuším. A nabídli mi, že by to vydali ty zelený edici, ty český, původní český detektivky. Tak v podstatě tahle tím zelená. Ono, že to zaběhla, původně teda, já se přiznám, že mi graficky to moc nesedí, takže jsem byl trošku zklamaný a mě úplně jinou představoval bálce a podobný. Ale tak to jsem říkal, tyho, má to své čtenáře, už zaběhla edice, a tak samozřejmě jsem kývnul. No a tím to vlastně odstartovala dráha detektivkáře, no. Že než došlo jakoby k vydání vlastně Lesu Bor, protože jak to byla soutěž, tak si to ani čtvrtě roku vyhodnocovala, tak vlastně takový to ediční kolečko, že jo, korektury a podobně, ono to trvalo skoro rok a půl, než vlastně Lesu Bor vyšel. A já v mezidobí napsal druhou knížku, protože mi to docela nakoplo. Takže pak se stalo, že vlastně dvě knížky vyšly v jednom roce, takže to vypadalo, že jsem docela akční autor, což není úplně pravda. No a pak jsem měl docela takovou pauzu a pak už mě i sám nakladatel, jestli něco náhodou nechci sám dalšího napsat, takže to poslední teď to tajemství, no, to mi taky dalo asi rok práce. Ne, zajímavý vlastně ta cesta těch knížek, protože většinou a ty autoři to tady na těch streamech mi hodně zmiňují, že přesně psali třeba od dětství, pak si napsali knížku a začali to obesílet, že spousta nakladatelů se jim neozvala vůbec, nebo to zamítli, protože se jim to nehodilo do té koncepce, do edičáku, nebo cokoliv. Tohle je vlastně úplně něco jiného. To trošičku jiný příběh, jak se dostat k psaní, jak se dostat vlastně k vydávání a k tomu, že si člověk může říkat, ano, jsem autor, jsem spisovatel, což taky nemůže si za mě říct každý. Ta zkušenost, tahle ta přesně toho obesílání, tím pádem u tebe hrozně padla a tak nějak se úplně jako přeskočila, nebo se nějak vynechala. Úplně nepadla, to jsem všem poslal, ale nebylo to tak, že bych jako byl na to nějak vázený. Já jsem to psal s tím, že si to prostě vydám sám. Čistě tam bylo jen to nadšení psací. Jo. Že prostě jsi věděl, že když se to neujme, nebo to vlastně nevíde třeba pod mobou nebo pod někým jiným, tak hej, trám sám prostě a zmáknu to. Já jsem hrozně ráda, že jsi zmínil vlastně i ty audioknížky, protože spousta lidí i třeba v mém okolí to jako úplně nechce nebo nepovažuje se to za knížku, což si úplně nemyslím, že je jako správný přístup. Naopak já toho třeba využívám hrozně moc. Hrozně mě i baví, že spousta knihoven nabízí půjčování knížek, což je bomba. Já si myslím, že když je člověk na dovolený nebo v první nemocnici nebo nemá, že za covidu to nešlo sít prostě do knihovny půjčit knížky, tak takhle číst je strašně skvělý. Nicméně nabízí se mi k tomu myšlenka, jestli, co z toho je jakoby náročnější nebo i třeba časově finančně složitější, jestli vydání takhle fyzické knížky nebo ty e-knížky, jestli v tom ty sám třeba, protože s tím tu zkušenost máš, cítíš nějaký jako markantní rozdíl, nebo jestli je to ve finále jedno,
No, jak se to vezme? Já s tím zkušenost nemám. Já jako nakladatel jsem vlastně fyzickou knížku nevydal žádnou. To byly čistě jenom e-knížky, protože fakt tohle to řešit distribuci a podobný, mě to přišlo strašně složitý a hlavně finančně riskantní. Ta e-knížka vlastně, tam byly jenom moje časová investice a to finanční tam prakticky není. Jo. Takže mi to přišlo jako klidnější. Jo. Maximálně bych přišel o čas, kdyby se to nevrátilo. Takže nemám zkušenost, jako abych porovnával nakladatelství knížku a fyzickou. Tam to mám čistě jenom autorský. Takže tohle to ti úplně neporovnám. Spíš prostě ta e-knížka, já když se k tomu vrátím jako čtenář, mě to prostě baví, mě na to nadchlo to, že to mám vlastně furt po ruce. Furt mám prostě v tom mobilu klidně 50 knížek a kdykoliv v čekárně u doktora, v autobuse, já u těch fyzických mám problém, já to někam odložím a pak jak se prostě na to místo nedostanu, tak na to kolikrát zapomenu. Ale no, co si budem, tak třeba jako toho Stephena Kinga prostě nechceš tahat batohu, že jo? No, jako zvlášť, když to jsou nějaký pořádný rychle, tak to jako tahat a do městský a podobně, je to prostě moc složitý, no. Proto mě ty knížky nadchly, no. To nakladatelství pořád nějakým způsobem funguje teda? Tady to tvoje? Nebo jak to s ním teď aktuálně vypadá, zadnej smíš? On funguje, jako samozřejmě ty, co mám, jako jsem vydal, mám tam nějaký smluvní zákaz, jakoby závazek, že jo, že je ta licence na nějakou dobu, tak to samozřejmě dodržuju, řeším to, dělám ty autorské vyučtování, ale nový moc nepřijímám. To spíš jenom ty, co tam mají třeba rozdělaný nějaký série, tak tím to samozřejmě vydělávám. Uh-huh. Takže to spíš už funguje ze setrvačnosti. A nový úplně autory asi už bych ani nebral, no. Už teď se věnují jiným věcem. Jo. Takže to spíš necháš jako licenčně nějakým způsobem doběhnout a vyšumí to během toho procesu, během toho trvání někam jako dostracena? Úplně bych to neuzavíral, asi tu kapitolu, já si myslím, že si i něco jako vydám. Jako svýho, nebo něco jakoby, nějaký autoři si myslím, že pořád jako zájem se budou mít z těch, co už třeba vydávali, tak že budou pokračovat. Takže úplně to nevyšumí, ale bude to utlumený. Jo. Jo, mě jde spíš o to, kdyby tam chtěl někdo třeba nakupovat, nebo jestli tady následuje třeba člověk, který píše, chtěl by třeba zkusit nějakou spolupráci nebo to vydání takovýhle, protože vím, že mě sledujou i takovýhle lidi, tak aby trošku věděli, jestli se na tebe třeba můžou obrátit. V podstatě možná ani tak ne, očividně s tím vydáváním, ale možná na nějakou radu, jak s tím naložit, nebo tak, i v rámci třeba těch dalších projektů. Klidně. O radu, jako technicky a vlastně tu distribuci e-knih si myslím, že mám zmáklu, myslím, teď se vymluvím marketingu, takže případně i marketing. To vydání se taky klidně obrátit můžou, ale ta pravděpodobnost, že to přijímá mnohem menší než třeba před 5 lety. No. Takže kdo na to přišel až teď, tak prosím, v podstatě. Když se teda nějak plavmo možná přesudem, takže já to mám furt v klíně, tu záložku, která vlastně odkazuje na ten magazín České detektivky a to mi se hrozně líbí vlastně to logo toho. To mi přijde jako hrozně skvělý, klidně bych to nosila jako na placce nebo si to plácla někam jako samolepku. Zase budete tomu prosím vás všichni naodkazovaný. Magazín funguje teda. Ten s tím nakladatelstvím nebo s touhletou tvojí jako činností není nějakým způsobem provázaný, jestli tomu rozumím správně. No, není to provázaný, ale souvisí to, jo, protože vlastně mě to nakladatelství bavilo tím, že jsem vlastně dostával mezi čtenáři nějaký další příběhy, což vlastně tohle taky. Mě na to nakladatelství nejvíc vlastně vadilo ne ta příprava ty knížky, ale potom taková ta byrokracie okolo, to rozúčtovávání a tabulky a podobný a hlídání licencí a takový ty věci, spíš tyhle ty byrokratický, takže jsem, tenhle ten magazín je něco jako vlastně podobného, že je to nějaký dostat příběh k čtenáři, ale pro mě to je jednodušší. Pro mě to je jako, že třeba na jedné smlouvě si s autorem přepíšeme 3 povídky a prakticky vlastně na neomezenou dobu na tom magazínu to je. Takže pro mě to je prostě jednodušší a myslím si, že prostě i tak jako, že na tu distribuci to je jednodušší. Vlastně jedno místo, kde jsou všechny povídky pro toho čtenáře a
může si číst chuť. Ono ve finále pak možná i pro toho autora je to příjemný, takový přivětivý prostředí. Zároveň, když pak si rozhodně vydat si třeba něco většího, oslovit nakladatelství, tak už to může být o tom, hele, tady jsem si vydal prostě nějaký povídky, tady máte odkaz, mělo to tam takový a takový ohlasy. A už to působí zase z mýho pohledu trošku jinak, než když začínající autor pošle nakladateli knížku s tím, do teď jsem si psal do šuplíku, tady máte knížku. Jo, to si myslím, že jo, snažím se i to finančně dohodnotit, že když už jakoby, předá tu jakoby, práva na tu povídku publikaci, tak to má nějakou odměnu, což taky asi ne všude bývá, kolikrát i ty antologie nedají moc, toto možná pár korun, takže i tohle to je pro ně ta výhoda a snažím se tam i propagovat, že každý povíce aspoň jo, ty odkazy na toho autora tam jsou, na ty sociální sítě, prodej knížek a podobně. Takže mám to i tak, že to, co tak jako tuším jako autora, že by mě lákalo a přelák, jako by to zaujalo, tak se tam jim snažím nabídnout. Už to takový mi přijde, tak jak o tom mluvíš, takový hodně intuitivní, že přesně to, co ty bys ocenil jako autor, aby třeba nakladatelství nějak běžně a třeba naprosto samozřejmě poskytovalo a často se tak neděje, samozřejmě, kot mám pocit, že u těch českých autorů to strašně je takový jako umlklejší, víc jsou vidět ty překladové knížky. Já, možná je to tím, že já to v té práci vnímám jakoby jinak, kdy fakt tam máme ty obrovské pyramidy a po 50 kusech jako Nezba a spol. A pak je tam ta maličká česká, kde se jako všichni tak jako mačkají k sobě, přijde mi to trošku smutný, trošku škoda. Tak jsme prostě malá země, tak těch autorů dobrých tu máme jako dost, mi to přijde, takže jako jasně, že se to bude válcovat, jo, tak jako, ale v to porovnání ty české republiky v tom světě, tak bych řekl, že i dost českých autorů jako čtených, no, nevím, možná je to jenom jako plečtější pohled, že ty máš větší přehled, ale možná je to i o tom, že já stojím za tou kasou a vidím, co si ty lidi kupujou, takže pak to moje porovnání je v tomhle případě možná trošku zkreslený, protože vnímám vlastně ty svoje zákazníky, to svý město a nějakou tu bublinu, která jako aktuálně funguje, ale nemůžu vědět, co si kdo dělá, jako to má, jestli třeba knížky třeba českých autorů od hosta si nebo objednávají přímo od nich. Celý svět je samozřejmě víc autorů, takže pochopitelně, no. Tak a kam se dostanou, že když už to překládá literárně, to někdo známý, kdo se ví, že už to prodává. No. Ty český autor to má přece jenom, oni jsou těžší prorazit, no. Myslím, že to je jako dost dobré, no. Máš třeba ty nějakého, když už jsme u toho autora oblíbeného, protože shodou okolností já jsem se v sobotu na Hororboru potkala s Jirkou Silokem, s kterým jsme měli kdysi dávno stream o jeho knížkách. Slíbil, že přijde, jestli to prejstihne, tak uvidíme, jestli dorazí. Jirkou se znám a je to oblíbený autor. Jo, on říkal a vlastně hrozně milé sbor vychválil a říkal, že jestli jsem to nečetla, tak ať si to přečtu, protože je tam spousta jako brutálních her s tím čtenářem, čím se dostávám takovým jako oslým ústkem ke tvým knížkám. Já jsem měla stejný pocit vlastně i při čtení tohohle. Tím, že tak, jak mi to Jirka podal, tak jsem říkala, OK, dobře, tak to bude možná ještě jako víc hustý než tohle, bude to, nebo možná tím, jak on je hororář, tak mi to jako vykreslil tak nějak jako ve svým pohledu. Nicméně tím, že jsme mluvili teďkom přesně o tom, že máme skvělý autory, jenom asi nejsou tolik vidět, jak by třeba mohly být nebo tak. Jak to bylo teda vlastně s nějakou propagací tvých knížek, když pominu to, že si toho spoustu děláš sám a já jsem na tebe i tak narazila, že asi přes nějaký jako podivný mnou nepochopený algoritmy na mě začala právě tahle ta novinka vyskakovat a následně mě to přesně naodkazovalo dál, tak až pak zpětně jsem si jako uvědomila, že jsem ji v práci v ruce měla, protože přesně máme stálý zákazníky, kteří se pro tyhle ty knížky chodí, tak už jim jako schováváme, aby na ně zbyly
Oni jsou pak šťastní, když se přijdou a mají je tam jako vyštaskovaný. Ale vlastně nějakou jako reklamu nebo nějakou jako intenzivnější propagaci od toho nakladatelství jsem nikde moc nezaregistrovala a spíš to na mě jako skákalo fakt vlastně od tebe jako od autora. A říkala jsem si, kde je jako chyba, že jestli je to moje chyba, protože moje algoritmy fungují jinak než algoritmy moby, nebo jestli se to fakt nedělo třeba. No, takhle, já když se vrátím k tomu svýmu nakladatelství, tak to prostě vždycky tak je, že dejme tomu, že 20% knížek dělá 80% výdělku. Takže by byli vlastně hlupí, kdyby se věnovali tomu zbytku. No. Takže si myslím, že jako logicky budou nejvíc propagovat ty knížky, co se prodávají a který je vlastně živí. Já si myslím, že tyhle to detektivkovou řadu mají asi úplně jako trošku víc na pokraji, že to není úplně to, co by je to živilo. Takže jednotlivý kusy si myslím, že tam nějaký cílený propagace nedělají, nebo aspoň o tom taky nevím. Ale zase, když už něco dělají, tak si myslím, že propagují celou tu řadu. Což si myslím, že zase dělají asi dobře, protože těch čtenářů, kteří to berou pravidelně, tuhle řadu, je taky dost. Jo. Takže vždycky, když je nějaký veltrh nebo něco, tak tam tu zelenou svůj vystaví, že jo, vím to. Přece jenom je to dost ojedinělá edice, je však na českém trhu takováhle velká, že každý měsíc přibývá jedna nebo dvě, nebo nevím kolik. Takže jako to je i dost těžký, no. To nejsou knížky, které by úplně živělo, že by, když se rozprodá tady, já nevím, 1500 kusů, jedno jedině jakoby dílá, že to není pro ten jejich rozpočet to nejzásadnější, takže no, myslím, že se musí věnovat tomu, co je živý. To je pro ně asi nějakým způsobem lukrativní. Je ale fakt, že tady ta řada už vychází jako strašných let. Jakože strašnej. Já mám za to, že jo, ono i vzadu přesně asi nemají všechny. Je to asi vždycky nějaký účet, ale mají tam, že jo, ten jako úplně... Ten kolikátá je to edice v tom, nebo svazy v té edici, nebo jak se tomu říká, ale... Jo, tady když to vemu, tak Brutalita je první a je to, má to číslo 4557. Pak je dlouho něco a nikdo nemusel zemřít, je 4685. Tím to končí minimálně v téhleté knižce, takže i když si vezmeme, že jsou to teda dvě knižky do měsíce, tak i tak to činí jako obrovský číslo. Vůbec si nedovedu představit, že jsou opravdu jako reálně lidi, kteří mají doma všechno. Mají podle mě fakt takhle jako zelenou knihovnu jenom. Tam není podle mě prostor pro nic jiného. Nicméně, na co i myslím, tak já jsem tady měla právě autorku, který první dvě knížky, tuším, vyšly tady u téhletý edice. Byla to Veronika Martinková, která si pak další knížku už vydala pod sebou, protože právě úplně nebyla spokojená vlastně i s tou grafikou, s tím vizuálem. Přišlo jí to, myslím si, že na tom streamu jsme to řekli, že taky jako trochu komunistický nebo takový už ne jako vizuálně vlastně pro dnešního, řeknu, moderního čtenáře zajímavý, když povedu přesně tu starší generaci, třeba mých prarodičů, který na tom už ujíždějí jako spoustu let. Vlastně přijde, že v tomhle výroku měla trošku pravdu, ale zároveň možná MOBA udělala jako zásadní chybu v tom, kdyby to změnila, protože přesně ty lidi už jdou právě primárně po tom vizuálu toho, jak ty knížky vypadají. Přijde mi to takový trošičku dvousečný. A vlastně by mě zajímalo, jak to vnímáš ty sám, protože jsi i zmínil, že jsi se věnoval nějaký grafice, fotografiím a tak. Přijde mi, že to taky jako udělá s člověkem hodně, když tady k těmhle těm řeknu uměleckým směrům trošku přičuchne, zas to vnímá i ty obálky, i tu třeba i vnitřní grafiku té knížky úplně jinak, než jako běžný čtenář nebo jenom spisovatel. Jak
ty jsi s tím vlastně spokojený, nespokojený? Popsal jsi to vlastně i ten můj názor. Mně se to graficky vůbec nelíbí. Mně to spíš i jako přivodpozovalo, když jsem tam ještě nepsal. Mně se to jako celý, ta zelená plocha, já nevím, 4 druhý písma na jedné titulce, to celý prostě to černý. Ale přesně jak jsi řekla, že teď už to těžko můžu změnit, jo, nějak ten design, nějak výrazně. Ty tam teda nově přidali ten žlutý proužek a takovou jakou texturu. Tady jako tady, vlastně já si nejsem jistá, jestli ty nohy se mají jako vznášet nebo ne. Jestli je to jako oběšená holka, nebo jestli stojí na špičkách, no, to... To ještě dopovím teda. Já jsem mohl mít dobrý to, že já jsem, co jsem si řekl, jakoby, co na té titulci chci, teda ten kousek, co můžu tu fotku, jasně, ta fotka je všechny dodaný svoje. No, na tý první mám portrét, na druhý je manželka, na třetí jsme vlastně oba manželky nohy a já jsem tam v pozadí. Jo, jasně, no to asi, jo, může to být trochu vidět, tady stojí vlastně člověk. To jsem já. Takže jsi zrád. Jo, no, to musím. Fotili jsme to v lese, kdy byla vlastně jakoby zavěšená za větev a nohy ve vzduchu. A pak jsem se tam strašně graficky dával teda dost velkou práci s tím, aby tam byly ruce ještě vidět. Jsem je tam dodělal, vypadalo to fakt skvěle, napasoval jsem to na tu, obálku, jak i dřív měli, protože dřív to nebyl ten žlutý pruh. Schválili jsme si to, viděl jsem nález, říkal jsem si super. No a pak do toho přidali tyhle ty žlutý pruhy, který to vlastně celý ještě zvětšili, tu horní část, a ty ruce to překryly vlastně zbytečně, no, takže... takže teď to vypadá, když tam klevětuje, no. Ale měla to být odlišený. Jo. Přijde mi vlastně teď, jak jsi to zmínil, tak zajímavý, že jsi tam zakomponoval svoji věc, svoji práci. Asi to taky nebývá úplně jako běžná praxe, si myslím. Že většinou to nakladatelství má, že jo, na tohle svý lidi. Málo který autor si bude fotit obálky. Nějak jsem se přijde na focení a vlastně, jak jsem říkal, že jsem si to psal s tou vizí, že si to prostě vydám sám, já měl jako představu, co tam bude na tom, na té obálce. Tak když už teda to jsem slovil teda tady do té zelené edice, tak jsem si říkal, jestli tam aspoň tu fotku můžu dodat. Nakonec jim tady tam úplně líbila to, co jsem původně jim dodával, protože ono bez toho zbytku, co jsem si tam chtěl vymyslet, vypadalo jako nudně, to byl vlastně jako takový temný les. Takže nakonec jsem tam ještě dodal 3 varianty s tím, že jeden byl autoportrét, takový takový lese ze zadu. To jsem vzdol, no a mě vlastně taky, takže jsem tam na to kivnul. Takže v lesu Bor mám autoportrét. Druhá knižka to byla ta Vražitkyně a tam už jsem měl taky jako, už jsem věděl, že to bude v té zelené edici, že tam bude jenom ten obrázek a to jsme fotili, dá se říct, na míru. To jsem věděl, co tam chci úplně přesně, nebo dvě varianty, co tak jako jedna z nich teda byla jakoby nakonec hezčí pro toho nakladatele. No a když už vlastně jsem měl jednu knížku se sebou, druhou s manželkou, tak jsem skoro chtěl pokračovat a udělat si z toho takový rodinný fotoalbum, tak jsem si mluvil cenu, jestli by se nenechala jako opěšenit takhle ty nohy vyfotit, tam mi to odmítla, tak nakonec to padlo zase na manželku. Takže jsme si tam udělali z toho takhle vlastní fotky, no. A mohla to jich tam jako zase docela vstřícná, takže. Což je od nich vlastně hezký, takový milý krok. A vlastně až jako mi přijde jako velice tolerantní otevřenou manželku, že do toho takhle jde a nechává tě tvořit, psát, dovolí ti oběsit. Doufám, že jsem to řekla tu větu češtinsky dobře, přišlo mi to divný. A takhle jako vymýšlet různý habaďury, je s tím jako v pohodě teda, mi přijde celkem. Bylo s tím v pohodě. Asi ví teda, koho si vzala. Co bude další příklad, uvidíme, no. Možná už se odhodla krátky změnit. Třeba začne psát a začneš být jako mrtvola na obálkách ty sám. Že by ti to jako vrátila. Mě na těch knížkách vlastně baví to, že je to fakt klasická detektivka, tak jak
to má být, že si to nehraje. Jako jasně, nějaký, řeknu, psychologický trenerový prvky tam najdem, ale není to taková ta jako záplava, řeknu, těch fakt psychologických thrillerů, který se teď jako všude hrozně propagují, je to jako obrovský hit, všichni to štou a tak. To mi na tom přijde vlastně hrozně fajn a hrozně sympatický. A myslím si, že a zase se k tomu vrátím, že ta starší generace to jako ocení, takový ty jako milovníci Agáty, který už za chvíli nebudou mít co číst, protože Agáta už těžko něco napíše. A tam teď se v tom fakt přijdou na svým. Já věřím, že tam jako toho vyšetřování zase až tolik není, no, a podobně jako takový ty policejní práce, no, že to je spíš o těch, že to je spíš nebo o těch charakterech lidí, no, a to stejně jako řekl asi jako psychologický, ale... Jako ta psychologie těch postav a ty přesně ty charaktery na tom dělají jako svoje a člověk, ale právě mi to přijde, že se to hodně hraje s tím čtenářem, který má jako prostor poznat ty jednotlivý protagonisty, přemýšlet nad tím, proč je teda dotyčná mrtvá, není mrtvá, zasloužila si to, nezasloužila si to, kdo je vrah, je to sympoš, není to sympoš, sere mě, nesere mě, něco, to mi přijde vlastně hrozně fajn, že ty postavy nejsou jakoby povahově jasně den. Že často mám pocit, že víme, jako kdo je ten hajzlík, kdo stojí někde mezi, kdo to hraje na obě dvě strany, kdo je tam ta chudinka, která potřebuje zachránit a tak. Tady je to často jako nečitelný, takový opravdu jako lidský obojaký. Já bych to taky tak řekl, že to vlastně žádná to postava není čistě kladná nebo záporná. No. Každý tam nějaký ty knižce vždycky i ta kladná postava udělá nějaký průser nebo něco prostě špatného. Nebo to je vůbec černobílý, bych řekl. A to je jako přesně to, co mě na tom bavilo a co se mi při tom čtení jako líbilo, protože mě to strašně obtěžuje, když jako od začátku vím, že tenhle ten hrdina je tam od toho, aby to všechno zachránil a vlastně už to vím z té anotace, tak mě to vlastně pak neláká ten příběh jako číst. Já jako scénáře moc nebaví, když je to takový moc superhrdinský a pak je vlastně průhledný a tak jako taky mám radši ty takový ty neurčitý charaktery, no, nebo neurčitý, jako ty běžný vlastně, on vlastně v reálním životě taky nikdo není černý nebo bílej, no. No, jasný. K čemu jsem se tím chtěla jako dostat, tak je to, jestli se právě třeba inspiroval lidma, který znáš, nebo místem, nebo nějakou třeba historkou, která je v těch knížkách nějakým způsobem zakomponovaná. V podstatě i ta vražda je, nebo ten zločin, je tam jako promyšlený, má z mýho pohledu jako logiku. Jsem nedávno začala koukat na případy prvního oddělení, vzpomněla jsem si, že jsem kdysi dávno sledovala nějakou kriminálku Anděl a přišlo mi to, že tohle je přesně to, co mi to připomíná trošičku, to, co bych si klidně dovedla představit jako by sfilmovaný. A že by to, byť nejsem úplně detektivkář a není to primárně žánr, který bych vyhledávala, tak bych se na to podívala jako s fakt chutí a ráda. Tak jestli prozradíš, kde čerpáš inspiraci, protože si zase říkám, že takovouhle věc, když člověk nosí v hlavě, tak se to tam jako nevezme jen tak asi úplně od někud z ničeho. Všechno, co jsi zmínila, tak všechno tam smíchám. Ať už nějaký drobný příběh, co jsem zažil, nebo z okolí někdo zažil, slyšel jsem vyprávět. Mám rád i různý podcasty a články o skutečných zločinech, takže to mi tam taky vždycky jako něco ťukne, že bych tam mohl zakomponovat. Aha. I dost těch případů vlastně, co tam je, tak jsou inspirovaný jako reálnýma jakoby skutkama, nebo ty motivy. No a vlastně inspirace níž tam taky, jo. Nezbor vznikl vlastně tak, že já jsem nevěděl vlastně, o čem budu psát. Mě potom v té době, když jsem začínal psát, já jsem totiž ještě knížku od Kinga o psaní.
To je skvělý, to je podle mě strašně výborná věc pro lidi, kteří chtějí začít nějak psát a moc nevědějí, jak na to. Komentáře, jako lidi třeba říká, že to je jenom špatlá, ale podobný, ale mě to teda nekopulo, mě se to strašně nadchlo, mě se to líbilo, to bylo jako krátký úderný a vlastně se mi tam líbilo i to, že on tam sám říká, že si vymyslí místo, jednu zápletku a zbytek se mu bude hrát, že vlastně je to smější. Takže to mě tak trošku nakopalo, že jsem taky začal psát, protože mi to přišlo strašně složitý si to promyslet dopředu. Takže vlastně ten sbor byl úplně tak, že lesbor my tady podivící máme, to je takový les, který jsou svázený s jako pověstí, takže mi to přišlo jako zajímavý místo, takže se tam bude hrála vržda, no a zbytek už se vymyslel až při psaní. Mm-hmm. Což je vlastně hrozně hezký, že ty jako autor vlastně ten příběh netlačíš, mám pocit tam, kam ho chceš mít, ale nějakým způsobem se to tam jako i ty postavy se tam dopracovávají trošičku sami, nějak tím způsobem vlastním charakterem, vlastním nějakým žitím, rozhodnutím a tak. A není to jakoby na sílu vytvářený příběh jenom proto, že víš, co chceš říct, kam to směřuje, kdo udělá co. To mi pak přijde, že taky je to na těch příbězích znát a působí to trošičku možná jako na křeč a tak jako kostrbatě. Jo. Ale s tím zase souvisí potom víc práce s editacemi, opravdu. Když se to nějak vyvíjí, nějak se to změní, pak třeba já nevím, druhý půlce příběhu si řeknu, že vlastně tahle postava by se měla chovat úplně jinak, nebo mi tam vznikne vlastně nová postava, takže se pak zase vrace, jako celý to přepisovat a podobně, no je takový potom složitější, ale... A tak zase to na mě působí vlastně docela dobrodružně, jestli si můžu dovolit to takhle říct, že se vracíš jako v tom příběhu, vlastně ten příběh jako s tebou trošičku manipuluje a nebo mi to tak přijde. A teď mám to promyšlené předu, kolikrát ani nevím, třeba bude vrah. Mám tam nějaký začátek, dejme tomu třeba jeden nějaký zlom půlce a pak zbytek si nějak musí při tom psaní nějak bude hrát sám. Mm. Musí ty postavy to ožitnout a něco vlastně musí dělat sami. Což je za mě jako hrozně fajn a je to stejně jako přirozený, tak jak se dějou jako člověk v životě nějaký věci, nějaký lidi přicházejí, odcházejí, aniž by na to měl člověk nějaký jako vliv nebo to měl nějak možnost ovlivnit, tak když jsem právě četla tady tuhle tu knížku, tak to na mě často působilo takovýmhle dojmem, že to může... A zase to možná i tím, že je to přesně prostředí, který znám, že jo, jako Budíky a Tábor jsou od sebe hodinu vlakem, možná ani to ne. A ten jeho český kraj je jakoby blízký, takže jsem si říkala, hej, ale tohle prostě může být můj soused, nebo kolegyně v práci, nebo kdokoliv jiný, panebo že v tomhle se chodí normálně lidi, chodí tam venčit psa, chodí tam s dětma. Já i tak to schválně píšu, že to jsou vždycky nějaké reální místa, které vlastně znám, no, většinou moc si nevymýšlím, no. Je to přijde vlastně škoda, to proč si vlastně vymýšlet nějaký nový místa, jako, kdybych znal určitě, já nevím, tamhle o Berounu, tak je mi to vlastně zjednou, ale když to místo znám, tak mě to vždycky jako víc potěší, jo. A z toho autorského pohledu, já hlavně pak nemusím přemýšlet, co jsem popsal, no. Prostě když tam napíšu, že šlo nějakou jakoby ulicí, třeba okolo náměstí, tak to vím to v hlavě, jak to vypadá. A když se tam dostanu potom v druhé části knižce znova, tak se nemusím vracet, jak jsem tam popsal, já nevím, jak ta ulice vypadá, jaký tam jsou dveře a podobně. Takže pro mě to je jednodušší a myslím si, že i pro ty čtenáře, když to znají, že to může být spíš pokojí kus bolku. Určitě. A přijme to takový, že jako s tou knížkou pak můžeš jít jakoby vyloženě ven a na procházku. Už jsem to taky zmiňovala na streamu s Kateřinou Karolovou, která ty svoje knížky zase zasazuje přesně jako do Šumavy a do místa, který zná ona. A tenkrát mi říkala, že přesně jí lidi píšou, že přečetli tu knížku a jeli se tam podívat, jestli to tam fakt tak vypadá, jestli se tam budou dít takovýhle divný věci. A přijde mi tohleto autorský chování vlastně hrozně fajn, protože co si budem, tak knížku si většinou čtem někde sami, v pohodlí,
chcem na to mít nějaký klid. Spousta lidí má nějaký jako fakt rutiny, kterých se drží, kterým přijdou jako příjemný. A pak, když je to přesně takovýhle místo, prostor a třeba i lidi, který může jako na tom místě potkat, tak je to vytáhne ven. A můžou si říct, jo, hele, tohle jsou ty dveře, o kterých si hlavně hrdina rozbil hlavu, protože byl našrot, nebo tady z těch schodů spadnul, pač tam bylo náledí. A hned zase ta knížka a ten příběh sám o sobě působí vlastně věrohodnějíc. A možná to i, nevím, mě by to asi zneklidnilo, jako přečíst si teď tohle a jít po budíkách, tak jako asi v noci bych se toho lesa prostě projít nešla, protože se mi asi úplně nechce. A je to taky lehce skličující, zároveň možná pro někoho lákavý si to zkusit a testovat, jestli tam prostě za bukem nečíhá nějaký pošuk. Takhle, u ty běžní takový to tajemství a vražetkyně, tak vlastně ze Stodeslavy tajemství je Vdějc, tam si myslím, že by někdo úplně jako to šel po těch místech, ale vlastně by občas někdo i napsal, že se na to šel, jako zjistil si o tom lese, nebo že se tam šel podívat, tak to je ono, takový zvláštní místo. A jak to pak na tebe třeba působí, když ti takhle jako lidi píšou, třeba přečet jsem si knížku, šel jsem se tam podívat, mám z toho takový amakový pocit. Máš to nějak jako vysledovaný, třeba jak lidi reagují na ty reakce čtenářů, to je snad to nejvíc, co mě jako na tom asi nabíjí, no. Protože já teď mám, tak jsi vlastně to změnila, já si dělám nějaký kampaně sám. A mám to postavení, že nemůžu úplně konkurovat nějakým e-shopům, který to dokážu dát za cenu levnější, než já vlastně nakoupím. Takže jsem se to snažil dohnat spíš jako dárkama navíc v knižce. Mám tam nějaký, takže jsem tam nastavil, že každý den e-mail, taky automatický e-mail, jako nějaký dárky a podobný. A pak za pár týdnů, myslím, že tam je jako jeden e-mail s tím, jestli si to přečetli a co si o to myslí. A dost lidí mi na ten e-mail odpoví a prozepíšu se. Až mě skoro líto, že to třeba někde nějaký databázy knih nebo někde není. Já mám takovou už na to složku zařízenou a to je úplně stylý. A tak možná na ten magazín by se jako hodilo udělat takovouhle nějakou uvozovky rubriku, třeba jako ohlasy čtenářů něco, nebo napsali o mě, napsali o nás. Ten magazín já nemám moc v sobě. To je, tam ještě jsem taky tam chci napsat tu výtku, ale ještě jsem vlastně se tomu nedokopal. Tam je jakoby x různých českých autorů detektivních a s časem do hororu a podobný. Ale u každý povídky je i možnost jako komentovat a podobný. To je taky jako další věc, co si myslím, že tam může být docela zajímavý, kdyby se to rozdělilo nějak víc a mělo to větší jakoby čtenářskou základnu, že pro ty autory by to taky mohlo být zajímavý. Ale obecně jakoby ohlasy čtenářů je asi to nejvíc, co mě na tom baví, na tom psaní, nebo popsání tak. A měl jsi třeba, protože asi každý autor se jako potká nejenom s tou chválou, ale i s tím, že byla to blbost, nelíbilo se mi to, odpad, něco, spoustu lidí a mám pocit, že hlavně třeba těch začínajících autorů to jako odradí trošku, jsou z toho jako smutný, vlastně se jim nechce do nějaký další práce, protože to možná nečekají, nejsou na to nějakým způsobem třeba psychicky jako připravený, že takováhle věc prostě zlomíky věci asi nastane vždycky, protože co si budem, tak nikdo se nezavděčí každou knížkou všem, to ani nejde. A měl jsi takovouhle nějakou třeba krizi v těch začátcích, kdy jsi to dělal jako podle sebe, na sebe a bylo to o tom, děláš to blbě, zavři se doma, nech toho hodí dělat něco jiného. Tohle krizi měl na začátku, když jsem měl takovou tu první verzi rukopisu Lesubord, což bylo vlastně první dílo. A jak jsem vlastně měl to nakladatelství, tak jsem měl i jakoby kontaktu na autory a někteří dělali i beta čtení, takže jsem se tam s nimi jakoby dohod. A jedna ta beta čtenářka byla teda hodně kritická a to mě tak odradilo, že jsem s tím asi na půl roku seknul. Jsem si říkal, že to nebylo zapíčený, vlastně, když mi to nejde. Na druhou stranu za ten půl rok mi to přišlo, že tohle vlastně x věcech dělala pravdu. Takže jsem se k tomu vlastně vrátil a překupal jsem to dost, bych řekl. Takže jako kritika občas jako srzí, jasně.
Ale zatím teda nemám nějakou takovou, nějaký hejtry nebo něco, asi jsem jako nezaregistroval. Když se občas koupne nějakou tu databázi knih a když je tam jako něco vyčítavého, tak se to většinou točí kolem něčeho, že tam opravdu asi, že z toho poznat, že to asi četli a něco je tam nebavilo, což si myslím, že jako asi logický a samozřejmě jako každý má právo to tam napsat. Takže jako hejtry, že by dávali z ničeho nic odpad, tak to jsem zatím zaklepat nezaregistroval. Když je to věcná kritika, tak on se s tím člověk nějak musí smířit, no. Nákladná kritika je vlastně nejlepší, když... No, jasně. Třeba, když už jsme u toho, tak spousta, že tím, jak vyjadřují svůj názor, snaží se zmínit přesně, co se jim líbilo, co se jim nelíbilo. Přineslo ti to třeba i nějaký uvozovky, poučení nebo něco, co si pak třeba vylepšil v tom dalším psaní, v další knižce. Nechci úplně říct, aby si se těm čtenářům jakoby zavděčil, ale co si třeba řekl, jo, hele, tenhle ten má pravdu, to vlastně šlo udělat jinak, příště to zkusím líp. Já si myslím, že i od toho prvního, že jsem se i trošku posunul, teda, co se týče charakteru postav, no, tam si myslím, že v tom prvním asi to není tak aspoň ty výčesty, co byly, tak většinou směřovaly, že ty postavy nebyly úplně uvěřitelné. A tak když snad jsem se teda víc vypsal, nevím, nechci to úplně hodnotit, ale teď už se mi to moc nestává, že by mě to někdo tohleto kritizoval. Takže myslím si, že jo, že to určitě posunuje. Když se tím člověk jako trošku zamyslí, jestli to je pravda nebo není pravda. Protože říkám, no tyhle ty, jestli, když jsou věcní kritiky, tak je to dobrý, no. Když to není jenom, je to nebylo, vůbec se mi to nelíbilo, tak to člověk z toho si nevím. Z toho si nic nevemeš, no jasně. Ono ve finále i žilo spoustu těch rád a nějakých postřehů člověk dostane i pak od toho nakladatele, od korektora, redaktora, beta čtenářů. Ta knížka není o tom, že člověk pošle rukopis a stane se to takhle. Ty jsi na začátku říkal, že vlastně během jednoho roku ty knížky vyšly dvě. Byla na nich třeba stejná ta práce, jakoby stran ne třeba úplně tvoje, ale těch dalších lidí, protože přece jenom, ať už ta korektura, nějaká redakční práce, třeba přepisování, úprava nějakých scén, zabere spoustu času a přijde mi, že pracovat souběžně takhle na dvou knížkách je ještě víc náročný, možná se do toho člověk může zaplíst, že to začne člověku možná splývat nebo tak. Jak to bylo takhle teda, když vycházely dvě v takhle krátké době? Pro mě to vlastně nebyla práce souběžně na dvou knížkách. To je pravda, že to by mi asi nešlo. A zase jsem rád, když mám jako jednu věc v hlavě. Já to, protože tenhle sbor vznikal v nějaký, tuším, 2018, a když se 19 byla to soutěž a 20 to vyšlo teprve. Uh-huh. A než to vyšlo vlastně, mezi tou vyhlášením soutěže a než vyšel, tak jsem napsal tu druhou. Takže mě to zas až tak, už jsem v hlavě ten první soutěž za stolik neměl. No. Byly tam samozřejmě nějaký, jako, nějaký od toho korektora nějaký poznatky a úpravy, ale ne úplně, že by mi to... jsem se musel znovu ponořit do toho děje nějak zásadně, takže mně se to tam jako nebylo v té hlavě. Jo, já jsem to, jako dá se říct, jedna knížka, druhá knížka, třetí knížka. Takže nemám to tak, že bych měl dva příběhy v hlavě, no, maximálně něco krátkýho, no. Jako povídku bych ještě k tomu vládnul, ale dvě větší díla, to ne, to bych ani nedal. Takže ani se vás jednem. Protože i tak to autor jako kolikrát má, tak už to tady padlo párkrát, že jo, já jsem prostě tadyhle dopsal knížku, pak jsme pracovali přesně tady na těch redakcích a tak, ale do toho já už jsem psal něco dalšího, protože jsem měl nápad, nedalo by to spát a muselo to ven. To mi přijde už jako fakt šílený, trošičku možná schizofrení. Tohle mi přece jenom přijde trošku jako pohodlnej nebo takový přívětivější přístup pro tu tvorbu. Možná jsem moc línej na to, no. Jako autoři, co vydávají čtyři knížky ročně, tak takovýhle přístup musí mít, no. Že ty hlavy to musí udržet, no. A jak to mám jednu za dva roky, nebo já nevím přibližně, jak to vychází, tak já si můžu dovolit se věnovat jenom jednou. Ale o to možná
intenzivnějíc a tak nějak jako, že přijde mi, že s psaním knížky je to trošku jako s výchovou, třeba dětí, psa, někoho, tak vždycky je lepší věnovat se naplno jako jedný ty věci, než tu pozornost dělit pak už dvěma, kdy už to není stoprocentní, kdy už vždycky někde něco utíká. Myslím, že spoustou turu to má úplně jinak, že prostě potřebuju na pak si vždycky jakoby předíhat. No. Když jsme toho psaní, tak jak dlouho ti třeba trvalo? Jako fakt napsat, vymyslet si tajemství, takže jsi s tím byl spokojený natolik, že, nebo i třeba Lesbor, tu první knížku, myslím si, že zase v porovnání první, poslední, uvozovky poslední vydaná knížka, že doufám, že to není úplně poslední knížka, tak tam ten rozdíl za mě musí být vidět, ať už v tom stylu psaní, o tom, jak člověk nad tím příběhem přemýšlí. Jak dlouho trvaly třeba ty procesy do té finální spokojenosti, zase to musí být trošičku jiný vzhledem k tomu, že tam si byl asi omezený deadlinem té soutěže vlastně, kdy to nebylo o tom, že jsi mohl dovolit na té knižce pracovat nějakou jako delší dobu a bylo to jedno. V případě, že jsi se chtěl teda účastnit samozřejmě. Soutěže jsem úplně omezený nebyl, jsem to vlastně o ní zjistil, až když jsem to měl skoro dopsaný. Jo, že takže já, tak jsem si to psal, protože si to vydám sám, až vlastně, když jsem jel nějakou poslední kolo uprav těch svých autorských korektur, tak jsem teprve začal uvažovat, že bych to poslal někomu jako nadali, do té doby fakt vlastně ne. Takže deadline pro mě tam nepřipadaly. Teď v toho tajemství, to jsem měl už termín, ten jsem měl smutně dopředu, tam v tom trošičku byl ve stresu. Protože já nejsem úplně nějaký rychlý autor, mě to trvá asi rok a půl, jo. Taková vlastně relativně malá knížička, to by se mě ostatní možná vysmáli. Ale prostě, no já ani nemám, se mi nepovedlo nějaký souvislý dlouhý čas napsaní. Jo. Většinou to je tak, že urvu půl hodinku, tři čtvrtě nebo něco z toho dne. Ono to potom i tak, trošku se to tam odráží v té knížce, jo. Že to jsou poměrně krátký střih scén. Že vždycky vlastně na to jedno sezení, třeba hodinový, vyjde ten jedna scéna a až tak se potom vrací, když píšu, když jako navazuju, že tam vlastně potom napíšu druhou scénu a takže jsem si i ten svůj styl trošičku uspůsobil k časovým možnostem. No, tak, že tak no, prostě jsem pomalý, trvá mi to dlouho, no, myslím si, že jsem se trošku vypsal. Oproti tomu, že jsem opravdu jako nevěděl, kam směřuju, dost jsem tápal a dost jsem musel víc škrtat, než teď u tí poslední. No. Tak ono obecně mi přijde, že přesně ten dělovický les uvozil za lomítko, bor, nevím, tak hodně jako svádí k tomu asi o tom místě psát, je to takový tajemný nebo že člověk moc neví, co se tam kdy stalo, je kolem toho, že jo, spousta různých zkazek, historek vlastně. Se to dá pojmout na tisíc různých jako způsobů, jak to uchopit, co o tom místě říct. Ono tam se říká, že to odvádí, ale zase až tolik autorů to nesvedlo. A detektivního asi se neuvědomilo asi nic, nebo možná historicky, ale jenom, že se tam jakoby taky motal, ale jinak jen byl dvou hororech a asi jinak nic si neuvědomuji, že by se víckrát jako Lesbor objevil v knižce. Což je možná škoda, protože mi to přijde jako místo fakt s potenciálem jako samo o sobě, že člověk jako si, nechci říct, že kolem toho nemusí úplně nic moc vymýšlet, ale je tam spousta věcí, kterých se může chytit a kterých se dají rozvinout do nějakého příběhu. No, já jsem si o tom právě dělal i takovou malou rešerši, když jsem začínal a vzniknul z toho i takový malý web, kde jsem si to sesumíroval, vlastně jsem si to překopíroval ty historky a vkládal nějaký videa z YouTube a podobně, co jsem našel. Tak jdeš takhle zbor.cz, kde jsem se snažil všechny ty pověsti podchytit a pak jsem se snažil aspoň
aspoň trochu nějak, jakože si na to podvaru ty knížky, no, že se tam ze začátku o nich zmíní, no. A tak to taky muselo dát, ale jako dost práce něco takového najít, pokud nemáš jako čas sedět hodiny někde u internetu, v knihovně, v archivu, odchytit místního nějakého pamětníka. Já jsem dělal na internetu, já jsem někoho nepodchytával, ale takhle, já jsem tady vlastně žiju poblíž, tak já dost věcí jako mám podchycených, že znám, jo, že jsem se to spíš jenom tak ucelil, vlastně s tím souvisí a pak jsem to tam jakoby vlastně zmínil. Jo. Což je fajn, že přesně, a zmínil jsi to dneska několikrát, že to místo znáš hned, k tomu má asi člověk jiný vztah, než kdybych měl psát o šumovských kopcích, kam člověk může jít akorát tak na dovču, než když tam reálně žije. No, já tam chodím vlastně od dětství, já to tam znám poměrně dost, Lesbor, takže já jsem si to tam jenom tak jako, to, co jsem znal, tak jsem si tak jako trošku zasadil do nějakých třeba historických věcí, anebo i co jsem našel různý paranormál skupiny, že tam věřili a podobně, tak to jsem si tam tak jako taky o tom vlastně zjistil, že mě to i trošičku víc o tom lese dalo. Uh-huh. Větší našel, že přepsaní až tak moc nejsem. Ale i přesto mě napadá, jako jestli, když už jsi na tom takhle pracoval, bylo něco, co tě třeba šokovalo, překvapilo, nějakým způsobem třeba víc zaujalo, že se rozhodnu ty knížky dát nějak třeba víc než... Zaujalo mě, když jsem našel na YouTube právě tyhle ty skupiny, to se věnou tím různým chytáním duchů a podobně, tak když tam dělali reportáže, a vlastně pak jsem se se zajímavostí, ač to, to moc nevěřím, tak jsem si koukal i na těch další videa podobný. A třeba tady porovnávali tenhle sbor s lesem Sepeva Rabuce, Japonskou duším. Říkali, že tyhle ty kivy tomu lese pod navěřili větší, než tomu lese Sepevrahu. Takže to mě tam jako překvapilo, ale to se teda píšce neobjevilo nakonec. Takže bude třeba pokračovat. Nechci říct, že pokračování, ale hodlá se tam třeba nějak vrátit? Možná nějak, jo. Já si myslím, že jestli budu pokračovat s této sérií, co je, protože všechny ty tři jakoby na sérii navazujou, nebo nenavazujou, ale to třetí se to spojilo, takže teď už vlastně navazujou, tak možná, jestli tomu budu pokračovat, tak je možný, že se vrátím i do lesa Bohu. Já se možná ještě teda na chvíli vrátím k té poslední knižce, protože ta je ta, která teď bude asi víc vidět, víc lidi najdou v knihkupectvích na pultech a tak. Já jsem hrozně dlouho přemýšlela nad tím, jestli ten vyšetřovatel je mi jako sympatický nebo ne. Vlastně mě chvíli i z té anotace trošičku jako rozčilovalo to, že je to zase takový jako zkrachovalec, řekněme, jak on se jmenuje, Hrdek, Karel, který jako není úplně jako se životem v pohodě, s partnerskýma vztahama v pohodě a tak. A říkala jsem si, bože, další alkoholik. Ale pak jsem si říkala, že je to vlastně hrozný symbol a že není tak šablonovitý, jak by se mohlo zdát. Ale napadá mě, proč to není normální chlap, jako uvozovky normální chlap, proč nemůže mít jako sympatickou rodinu, vstřícnou manželku, nevím, fajn děti, kterým přečí dobře, tak takovýhle člověk asi nebude dětem číst pohádky na dobrou noc, ale... Přece jenom je velice specifický a spousta těch postav je tam specifických, včetně té mrtvý holky. Už jsme říkali, že nejsou jenom černý a jenom bílý, což je fakt sympatický, ale vlastně mě napadá a přemýšlela jsem nad tím i při tom čtení, proč jsem pro takovýhle model člověka, místo toho, aby to byl fakt, když to řeknu znova, jako normální, obyčejný chlap, co si v pátek večer po práci zajde s klukama na fotbálek a na pivo. To je to, co je říct.
víc široká. Tak jsem si vymyslel, to byl vyšetřovatel tomu lesní bor. To úplně chci moc prozrazovat, ale prostě stane se tam něco, co mu trošku rozpadne život a skončí u policie. Pak teda druhá knížka, ta byla nebo jiný vyšetřovateli, protože tam to dělo věc, mě tam nehodilo, aby to pokračovalo. A tajemství, v tom tajemství jsem si řekl, že bych toho vyšetřovatele z druhé knížky a právě tohle koutního mohl dát nějak dohromady. Já jsem ho začal popisovat, jakože vede normální život. Ale to je přesně ono, mě se to tam prostě v té půlce vůbec nehodilo. A to, že vlastně z něho je, že se vlastně dal na chlast a vlastně v průběhu ty třetí knížky on si tam zažije jakousi takovou svoji transformaci, jo, díky tomu vyšetřování. Že prostě z toho špatného na lepší by to tam víc sedělo, než naopak. Nebo jakkoliv jinam. Prostě aby tam byl jenom čistě jako normální, tak mi to tam prostě nesedlo. A navíc i to, že s tím nechtěl jako by nic mít společného, s tím vyšetřováním. Takže to jsem tam taky chtěl jako zaznamenat. No. Takže tam zpětně vlastně vyvinul tohleto, že prostě se k té policii vůbec nechce vracet a že s tou má vlastně debky. Ono i to možná působilo v jednu chvíli tak jako přirozeně, že to vyšetřování přesně, kterého se vůbec nechtěl účastnit a měl k tomu jako přesně spoustu výhrad a komentářů, který možná tím, že jsem nečetla tu první knížku, tak mi ty souvislosti pravděpodobně mohly uniknout nebo asi se tam jako neudělal ten kontext nějak jako komplexně. Normálního běžního papa se stane trošičku zoufalejší, takže jsem vlastně si z toho zoufalejšího ještě zoufalejší a něčeho lepšího. Ono mu to ve finále pak jako podle mě ten proces totiž hodně pomůže vlastně, nebo je to pro ní trošku jako psychoterapie, nebo minimálně to na mě tak působilo. Hlavní motiv není úplně on, ale ta jeho transformace se mi tam prostě hodila. Takže je za tebe, jako když o tom takhle mluvíme, lepší číst knížky, vlastně tak, jak byly vydávány, než na přeskáčku? Nebo myslíš, že je to jako jedno? Kdyby se čtenář zajímal a chtěl si něco přečíst? No ze čtení nemá. Ale musím říct, že když to je nějaký příběh té jedné knížky, ale s tím, že když to má potom přesah ještě na jako jiný díl, vlastně předchozí, tak věřím, že to ještě jako ten zážitek moc. Takže mě to vlastně jako baví, čtenář, když se tomu věnuje, že ten hrdina má tu svoji transformaci v průběhu té dílové linie, jakoby to, co když si ten čtenář přečte jeden díl, tak jen ten zbytek vlastně celý tým dráhy, toho hrdiny a tu jeho transformaci, že to pak jako umocňuje ten zážitek. No. Takže když už je nějaká dobrá série, co si čtenář začte, tak si myslím, že to je dobrý číš postupně. No. Jo, a asi máš pravdu, protože přesně tím, že já jsem četla teď tohle a neznala jsem toho hrdinu už předtím, tak je dost možný, že teď, když a chystám se na les si určitě přečíst, tak k němu mám možná jiný vztah a jiný postoj, než kdybych ty knížky četla naopak a znala jsem ho z té jako prvopodstaty, kterou ty si tam zamýšlel, jakoby vložit. Je to možné. Když jsi to pamatovala, tak náhled na tu postavu je jiný. Chystáš teď pokračování nebo něco novýho? Je mi jasný, že člověk, že málo českých autorů se dneska uživí jenom psaním, takže samozřejmě nějaká práce, čas s rodinou a tak ti zabírají značnou část jako života. Nicméně chystáš teď něco novýho, na co se můžeme těšit. Třeba mě napadá autorský čtení, protože spousta autorů mělo spousta věcí naplánovaných, covid do toho hodil vidle, nebylo nic. Myslím si, že
ten kontakt i se čtenářem a face to face je vlastně pro autory důležitý, ať už je to se starší knížkou, s novou knížkou, s projektem, s čímkoliv. Jo. A to se může Tak, teď momentálně nemám nic rozepsaného. Chci ještě na tisíc prosince po lednu nebo začátku roku bych chtěl. Nějaký, mám dvě povídky pro ten magazín, ale co se týče knížek, tak můj záměr původně byl, že to tajemství, že spojím ty dvě předchozí knížky a tím to uzavřu. Strašně uzavřený vnitř, ale měl jsem v hlavě něco úplně jiného. Jakoby takový thriller horor. Ale. Možná trošku jako do Tarantina, ale vzhledem k tomu, jak mi teď chodí občas nějaké ty reakce od čtenářů a že se těší na pokračování a podobně, tak to ve mně trošku vnitřně, se to teď bojuje, jestli bych se tyhle série ještě neměl jako vrátit a pokračovat. Takže vlastně sám nevím, ještě co bude. No. Původně jsem myslel, že už se toho vracet nebudu, ale to mě jako napadají i nějaké další právě jakoby vývojové věci pro ty postavy, že možný, že v tom budu pokračovat tohle. Což je super, protože kort, jestli si to čtenáři jako žádají, jestli si to přejou, jestli se těší, tak to je pro autor z mýho pohledu jako velká satisfakce, velký dárek, že ta práce je nějakým způsobem oceněná, že to ty lidi baví a že se chtějí s těma postavama, který už třeba znají, potkat znovu u jiného případu. No právě, no. Už vlastně to píšem, no. Ty peníze tam nejsou tak, aby si člověk jako ta motivace celý tam není, že jo. Takže tohle ty volky a praktice 14 dní, to je vlastně to nejlepší, co to vlastně přinapší. No, když jakoby mám ty ohlasy, že to bych nějaké pokračování chtěli, je to možný, že další dílo bude, že další dílo bude pracovat. Ještě sám nevím, nechci nic slibovat. Teď si myslím, že v konci roku nezačnu, že teď tohle to jako pro tě dost. A v novým roce bych si takový nějaký předsevzetí si dal, že bych rád něco napsal. A ještě nevím úplně přesně. Je vlastně hezký, že nic neslibuješ, protože mám pocit, že když takhle autor něco slíbí a pak se to neděje, nebo se tam přihodí nějaký zádrhele, ať už osobní, v tom nakladatelství nebo kdekoliv jinde, tak čtenáři jsou zklamaný, protože ten slib už je i stejný druh závazku, jenom řečenýho, když nepomenu to, že je podepsaná nějaká smlouva. A pak ani jako autor nechceš si myslet toho čtenáře, který ti fandí, jako zklamat. To se pak je větší pravděpodobnost, že něco ještě napíše. Nebo stáš se do kope, no, než když to má ten prostor odkládat a někomu jde s nimi, takže já možná nějaký závazek dám. Ale neslibujem, aby jsme lidi nesklamali. Nicméně vlastně pořád můžou jakoukoliv tvojí aktivitu sledovat minimálně na tom magazínu, počíst si a nebo třeba teď se tady objevili lidi, kteří si budou chtít nějaké tvý knížky přečíst. Napadá mě, jestli se dají sehnat třeba ještě pořád u tebe, protože ten autor má vždycky nějaký jako omezený, že jo, počet nějakých výtisků svých autorských. Já se jsem vás přiřil poličku, mám knížku podepsanou. Nicméně blíže se nám vlastně i Vánoce, spousta lidí bude darovat knížky. A darovat knížku s podpisem autora je zase trošku povýšení možná toho díla jako takového. Dají se sehnat ještě pořád nějak u tebe? Máš nějaké zásoby, když by náhodou měl někdo zájem? Máme si svoje kampaně a
já mám i jakoby obchodní smlouvu, tak je to podepsáno, takže mám tu zásobu, prodávám. Jenom lesbory prodej, bohužel už nemám, ale v předkyně tady ještě v Parkousku má tajemství, ještě si myslím, že dost. Takže je, a pokud by někdo chtěl teda i s těma dárkama, to tam mám slibovaný, tak na tom mám stránku www.pohout.eu/tajemství. Je tam včetně dárečku navíc, co vám nich úplně stíle dají. Což je skvělý, jak jsem na začátek říkala, tak tady samozřejmě neodkazuju všechno, protože to jako vložit sem odkaz Instagram úplně nezvládá. Na YouTube to ale všichni lidi dole mají, takže mají vyšetřenou práci, nemusí googlit. A myslím si, že je to moc fajn, že přesně, já jsem z toho dělala jako sama radost, když jsem u tebe ten balíček otevřela a tam dole byla ta záložka, byl tam kód do toho magazínu, nějaký povídání, ten průvodní dopis, to mi přišlo jako velice hezký, velice osobní. Spousta autorů to jako úplně nedělá a hned to, že to má hned jako jinou hodnotu vlastně, takhle ta autorská zásluha, když to není jenom podepsaná knížka, tak i pro mě jako pro čtenáře je to takový milejší, nebo jak to říct? Tak trošku se na to protože já jsem takže já jsem se snažil aspoň dělat to navíc atraktivnější tímhle stylem, že tam vlastně všechny ty své knížky, co jsem snad vydal, tak tomu dávat všechno. A právě teď ten poukaz dopadl na ten magazín Český detektive. Což když kdo využije, tak tam se vlastně získá tu, už přes 50 povídek. Už to je asi i z roku rozhovorů s autorem českým a podobný, takže tam se to je to do té bonus. Což je super a co si bude, myslím si, že spousta lidí, co mají ty detektivky a tenhle žánr rádi, to ocení, protože si tím můžou rozšířit obzory o autory, na který by třeba nenarazili, který právě nenajdeš v těch knihkupectvích nebo jinde, to mi přijde strašně skvělý. A jsem tu záložku teď někam zahodila, navíc si ho záložku si rovnou prdneš do knížky a už mám takovou ořízlanou, jak jsem to táhala jako různě v tašce a tak už je to na ní na chudince znát. To možná škoda, no, ale zase aspoň vidět, že si se mnou ta knížka a ta záložka něco zažili. Nicméně tímhle tím bych chtěla dát jako point těm lidem, co nás sledují, že se z mýho pohledu vyplatí na ty stránky jít, protože přesně ty dárky jsou nedostatkový zboží běžně. A jsou velice příjemný, je to za mě hrozně fajn, když to chtějí opravdu takovouhle knížku jako dárek pro někoho blízkého, tak dát mu ke knížce takovýhle benefit je skvělý, myslím si. A doufám, že to lidi ocení. To bych si moc přála. Jsem vlastně ráda, že jsme to takhle dneska jako završili možná to naše povídání. Doufám, že to lidi, co nás sledovali nebo sledujou zpětně, bavilo. Doufám, že tebe to bavilo, protože to je vždycky na tom to důležitý, aby hlavně ten autor, který ho si pozvu, byl spokojený. A co? Jsem chtěla ještě něco říct a vlastně už to asi nevím. Máš, chceš ještě ty nám něco říct? Asi nic jiného. Jo, další u mě to nenapadá, že bych nějakou chytrost sebe vybalil. Možná teda úplně poslední věc. Máš pro začínající autory nějakou radu? Jak do toho? Jak vplout do procesu? Mě nejvíc pomohlo vlastně ta rada začít. Že to člověk nemusí mít promyšlený. Nějak začít a se to začne odehrávat v té hlavě samo. To si myslím, že
No, jestli chtějí psát, tak ať píšou. Jako jiná asi rada není. A vlastně je to nejlepší rada, si tak myslím. Nebo co jsi těm lidem jako říct, chceš psát, tak nemluv. Vlastně. Hledat jinou, proč nezačít, tak tam to je vlastně to. Jasně, no, tak možná to zahodí, že si po já nevím, těch stránkách řekne, že to stojí za prd, ale na druhou stranu, no, nic, jo, když to psaní se stejně nepoučíte, no, to se nepoučíte jezdit na kole, to nepoučíte, no. No, jasně. Je to od těch pádech a od těch odřených kolenech. Teoretickýma kruzama se další nenaučí, no, to. Tak jo, já moc děkuju za závěrečný point, za závěrečný moudro večera. moc děkuju, že jsi byl mým dnešním hostem. Moc si toho vážím. Knížky určitě doporučujeme, aspoň já sama za sebe tuhle rozhodně. Moje opička má celkem ráda detektivky, tak jsem si říkala, že teď jsem jí na streamu potřebovala mít tu knížku doma, takže jí to zkusím půjčit. Jsem zvědavá, co na to řekne. Možná to ocení, ona to má jako fakt ráda vždycky měla. Takže to já když tak napíšu, jestli budu mít od ní nějakou odezvu, to by přeju moc štěstí. Obecně pracovně, životně, v projektech, myslím si, že toho i pro českou literární scénu, pro český autory děláš spoustu, určitě by to skvělý a vlastně moc záslužný v mnoha směrech. A možná co nejdřív nový dobrý nápad na novou knihu. Děkuji. Dobrce přijít, taky jsem určitě vlastně tu aktivitu český autory, jak to tomu věnuješ a taky přeju, ať to dál prostě skvěle je zájem posluchačů, čtenářů, sledovatelů a všeho. Děkuju moc. Tak jo, měj se krásně a i zbytek večera. Ahoj, tak se. Ahoj. Thank you.